Baníkem o víkendu pokračovalo mistrovství republiky v rally sprintech. Česká špička se sešla v okolí Slušovic, a to na 10. ročníku rally sprintu Kopná. Pořadatelé letos opět připravili náročnou trať, na níž necelá stovka posádek absolvovala během 5 hodin 8 rychlostních zkoušek. Na nich mohli tisíce diváků kolem trati vidět i 5 vozů nejvyšší kategorie VRC. Na rozdíl od předchozích závodů letošního seriálu soutěží se rally sprint Kopná obešel bez tragické nehody. Horko bylo pořadatelům pouze v 5. rychlostní zkoušce, kdy vážně havaroval Tomáš Vojtěch. I když auto začalo po nehodě mezi Slušovicemi a Hvozdnou hořet, jezdci zůstali nezranění. Myslím si, že proběhla výborně, kromě té havary. Což bylo neštěstí, jo, ale klukům se nic nestalo, tak je to dobrý. Ta trať je vždycky na rally sprintu Kopná perfektní, tím, že je úzká lesní cesty, zatáčkovité, taková úzká kanála, dobré to, těžká soutěž. Pro celkové vítězství si nakonec dojel 19-letý mladík Jan Kopecký s Toyotou Corollou VRC, ovšem s vylepšeným typem Lexus. To se snad ani nedá popsat, člověk vyhraje a my jsme to ani nečekali, bych pravdu řekl, protože jsme sem přijeli hlavně testovat a takový tajný sen, jak říkal Filip tady, tak bylo, že kdyby se nám podařilo jít mezi prvníma třema, byli bychom strašně šťastní a že vyhrajeme, to jsme nečekali nikdo. Technické problémy byly vůbec žádné, já jsem se spíš zkoušel nastavení na těch různých map, těch aktivních diferenciálech a pořád se s tím učím, s tím autem. Rozdíly tam jsou obrovský. Druhé místo v celkovém pořadí obsadil zkušený matador Stanislav Chovanec na Octavii VRC a pojistil si tak vedení v průběžném pořadí šampionátu. Na třetí místo dosáhli Gargulák s Malčíkem na Mitsubishi Lancer, kteří závodili hlavně proto, aby najeli po pauze ostré kilometry. Já myslím, že perfektní, protože my jsme menší ztrátu v podobě upadlé hadice na turbu a ve sprintu je to velká ztráta, takže ten výsledek, to třetí místo, jsou spokojený. Domácí šampionát pokračuje rally Příbram. Na tratě v okolí Zlína se dostanou posádky opět až v září, kdy se jede populární Barum rally. Takové bylo dnešní